Čahoj, mé jméno je Charlie Nekovsky, tohle je pořád Games Over a já vás opět vítám u dalšího dílu na hru Virginie. Máme tady třetí díl a v posledním díle, nebo v posledních dvou dílech se nám objasnily nějaké věci, ale spousta z nich zůstává pro nás velkou neznámou a doufám, že buď to jí trošičku nakrojíme, a nebo jí odhalíme celou tuhle tu jednu velkou záhadu. Kdo je vůbec Lukáš, kde se schovává, kdo ho ukrad a tak dále. Takže já si myslím, že tady toho je dost a proč sledujeme naši parťačku. Tak jo, máme tady čtvrtek. Distant City Traffic. Tak jo, hodně v nastaveních, pokud to budete hrát sami, ale když už jste dokoukali až sem, tak si myslím, že si to zahrajete, spíš že se na to kouknete, protože tohle je hra na podívanou, ne, no. Doporučoval bych vám si to zahrát samozřejmě, nebudu říkat, že ne. A pokud to budete hrát, tak si tam určitě dejte titulky pro neslyšící, protože je to daleko, daleko lepší. Tak jo, co to tady máme? Nějaký pokoj. Počka, kde to vůbec jsem? Já jsem úplně zapomněl, co bylo v poslední kapitole, ale vypadá to, jak kdybych byl na nějaké koleji, že? Tak jo, zkusíme tyhle dveře. Wow. Nemocnice? Nemocniční lůžko? Říkám to správně? Co se to tady odehrává právě teď? Nikdo zemřel? Ano či ne? Zajímavé. No, to jsem zvědavý, co se bude dít dál. Takže jo, našli jsme nějaký lůžko. OK. Tak jo, jdem se kouknout tady do koupelny. A myslím si, že tady bydlí někdo starší, protože tady jsou ty madla. Což samozřejmě všichni známe. Nazdar kotě. Kdo by tady mohl bydlet? Jo, tady bydlí ona. Jo, my jsme u Marie, nebo jak se jmenuje? Maria, myslím, že se jmenuje Maria. Právě nám smaží snídaní, což je paráda. Dvě vajíčka, máš tam tři. Holka, jedna nezbedná, kde jsou ty počty? Tak jo. No, podle tohohle můžeme asi zjistit, že... Jo, my jsme byli vlastně na té party. Jo, a teďka jsme přespali u ní, což je fajn. A myslím si, že ta její sestra, nebo ten její nějaký příbuzný, že asi měl nějaký obtíže. Že nebyl jakoby sám sebou, nebo já nevím, jak to říct, že byl nemocný. Budeme říkat, že byl nemocný. Jo, dám si slaninku a dám si dvě vejce, dvě. Martio, Marie, nebo jak se jmenuješ? Pomoc mi, dej mi dvě vejce. Dvě, ano, výborně. Wow, ono to vypadá, i kdybych to hrál, ale není to tak. Ale vypadalo prostě jako, že si dá prostě jedno vejce. Samozřejmě. FBI Academy, super, pěkná mekina. Do čeho se pustím dřív? Dáme se, že tam má doutníky a on to je film. My budeme vyvolávat film? Paráda, tohle to mám vždycky rád v každý hře, když vyvoláváte film. Teď se přesně nepamatuju, v jaký to hrál, ale měl jsem to strašně rád ve hře Posel smrti. Kdo jste hrál, tak víte. Tak se ukaž. Co pak to tady máme? To musíme odmočit. A teď to pověsíme, aby to uschlo, že? Nebo ještě sem. Jo, ještě jednou to musíme vymáchat. Jasně, akorát už si nepamatuju všechny ty přípravky, co se tam dává. Vím, že tam je jednou voda, pak tam je nějaký ten přípravek, který to vyvolá, jakoby. A pak tam je ještě něco. To jsou řetězy? To jsou ruce a řetězy? Vážně? No to ne, začíná to vypadat pěkně hororově teda. Dívej. Nepoznáváš to, viď? Ale tohle poznávám. To je ten fotr od Lukáše.
Ola la la la, kamaráde, zrzek a mám tě. No, budu ten hodný pole a odemknu tě. Budu hrát, že jsem na tvý straně, ale přitom ty trojky na stole říkají přesný opak. Vidíte, je tam jedna, druhá. Tak jo, kamaráde, máme tady strašně moc důkazů. Nechtěj, abych je na tebe všechny použil, jen co je najdu, tak je všechny použiju. Já mám odejít z místnosti. Fajn. Můžeš jít. Jsi volnej. Ale mám na tobě obě dvě oči. Kamaráde. Co budu dělat? Nešahej na ní. Wow. No, bejč slep. Ten jí dostal, ty vole, jasnou, prostě nepřibližuj se, kámo. Knock, knock, who's there? Koho ty tam máš? Jsem se zapomněl podívat, já prostě rovnou zaklepu. Co to je za svině? Nikdo nic neví. To je celkem špatný, to je hodně špatný. Musím se dát šálek dobré černé vody. Optimistic music, jo? Už víme, kde to je. Jsem to poznal podle kafe, ani jsem se nenapil a prostě ten nápad úplně vylítnul. OK, to je socha. Já už vím, to je ta socha a tamhle to je cesta do toho. Jak jsme tam byli minule, jak jsme tam načapali toho zrska. Je to jasný, je to úplně jasný. Olala. Ty vole, ta už to musí tušit, ty vole, že jí sleduju. Já do té složky musím čumět vždycky, když ona je poblíž. Nemůžu se na to kouknout v klidu doma. Ne. Hej, tak tohle bylo těžce podezřelý. Co jsi mi udělal s tím šálkem? Ty vole, tam budou nějaký uspavadlo drogy, já nevím. O, zkusíme se napít, jo, samozřejmě, proč sakra ne? Dáme si svačinu. Jo, tohle je sledovačka, jasný. Teďka čekáme, kdo tam pojede. Nějaký nákladák? Co? Really? No tohle nemyslíte vážně, chlapi, no tak. Tohle to ne. Oni fakt jedou do té hvězdárny. Co tomu říkáš, Norrisová? Já vím, že se taky nemenuješ, já si furt nepamatuju to jméno. No tak ty jsi tady chyběl. Policajti? Ne. OK, jedeme tam. I když tohle by byla celkem skvělá zástěrka, jezdit tady v tomhletom autíčku po městě, bej všemi viděnej a přitom u naše děti. Já si myslím, no je to dobrý krytí, jako jo, pod lampou bývá největší tma, ale tohle? Tu a když se malem přejela, ty krávo. Hej. Co to je? Zákaz vstupu, ukaž mu odznak. Ten nás tam se jinak nepustí. Tak co bude? No fakt že ne, hej! Tohle je nějaký vládní, vole, project. OK. Tak jo, co budeme dělat, když se do toho nasrala vláda a vláda je očividně mocnější jak FBI? Jo, kdyby to byla česká vláda, tak se tam dostaneme i s průkazkou městské policie. OK, tak jo, odlož to. Tak, a co budeme dělat dál? Co to neseš? Jo, ona mi koupila plyšáka. Nebo se koupila pro sebe. O, díky. Já tě ho podržím, no, než odevřeš dveře. A je to. Je to jasný.
No, tak to je v ryti. To je v čudu. Tak a jdu pěšky. Já to říkám celou dobu. Prostě ta složka má být schovaná doma. Ne. No a co teď? No, jsem jí natankoval, OK, ty vole, jak jsem se dostal domů, to je záhada, vole, asi jsem tu šel 20 let. Ty krávo, no tak tohle to ne, to mám dost, jako. Očividně už asi parťačky nebudeme ani nejlepší kámošky. Jo, tohle je ten prakticky ten začátek, teďka ujdeme dvě patra a měl by být střih. No lidi, nevidím v tom nic dobrýho. Ta teďka bude tak šeredně nasraná, že to nebude hezký. To vůbec nebude hezký, to co mi teďka udělá. Tu bude ignorace, těžká. A nevím co ještě, asi bude žalovat šéfovi, který mě na ní poslal. No uvidíme, co všechno se na nás vymyslí. No a nebo to opláče, no, což by byla asi tak jedna z nejhorších možných variant, co se tady vůbec může stát. Tak fajn. Teď se dozvíme tu hroznou pravdu, která tady na nás čeká. Tak ukáž. Staknutý to je. No jo, OK. Zas ten mindfuck. Všichni ruce nahoru a hej, a všichni ještě víš. Ty vole. Miliony světa, vůbec nevím, co se to děje. What? Proč je tamhle ten... Hej, tohle to ne. Proč je to takový těžký mindfuck? Jo, to je zase jenom sen, to je sen. Ne, bejčku, nechoď ke mně půl, vole. To je ten ptáček. Holy crap, guys. Že by v tomhle se skrývala odpověď na naše největší otázky. No, nemyslím si to, ale... Jo, za zkoušku to stojí. Dáme ještě pátek. A uvidíme, co se dneska tady bude všechno dít. Co to máme v ruce? Nějakou srandu a vůbec nevím, co s tím. A nevím, kde jsem to ukradl. A, taxikář mě zase veze. Super. Co tady máš? No. Vidíte to, on tady žádný složky FBI nemá, prostě tyhle, to je rozumný plešatý týpek, který ví, jak se tahle práce správně dělá. Proč tady mám rekapitulaci všeho? Jo, já budu muset najít ten přívěšek, že jo? Určitě ho budu muset najít, to jinak by to tam nebylo. Takže jsem to říkal správně. Zastavte, jo? A já to radši dojdu, protože... Nemůžu koukat na to, jak řídíš, kámo. Otoč to. Nic nejde, můžeš to otáčet. Tak jo. A já se to tady doprohlídnu. A najdeme to, určitě to najdeme. On to hodil tamhle někde za plot. Takže bych to vzal po té větvi. Co vy na to? Já si myslím, že souhlasíte, protože... Je to správně. Teda aspoň si to myslím. No, tak co bude? O, hezky, ty vole, to je akrobatka, hoši. Tak jo, no, tak se skožilu. Hlavně bacha, ať si tam neutrhnem bundu nebo něco. Nebo podobný slovo, který začíná na k. Tak. Nekecej, že je to na konci té větve. Wow, tamhle je nějaký kanál, lidi. Ale, ne. Holy shit, bezvědomí, koma, smrt, OK. Ne, fajn, vidím svoji černou ruku, takže...
Teďka budu muset do toho kanálu. Na. Proč nehraje hudba? Ta hudba tady je strašně emotivní a výborná. Puste tam nějaký chill out, nějaký pěkný. Ať to máme s něčím propojený. No, tak jo. No tak ty krávo, já selektiva, až jsem tady málem hodil bobek. Proč ona má takovýhle halušky, ty vole, furt celou dobu? Wow. Tak jo, kde to jsme? By mě to zajímalo, tady to je nějaký mystický místo, ne? No tak, ale... Tyhle se o to dvakrát opřela nohou. Místo toho, aby do toho kopla, tak se dvakrát o to opřela. Fajn, OK. Tam se něco blízká. Tyhle, tohle je nějak až moc podivný. To se mi vůbec nelíbí, tohle to. Tady všude dokola je nějaký ovál, nebo kruh, řekněme. A uprostřed je šutr. A na tom šutru je ten přívěšek. To je sakra prapodivný. O tam tady byste sem těžko trefil, takže to jsem někdo musel donést. Co se tam skrývá? Jo, vlastně já vím, když je tam ta fotka její, že jo, tý ženský. Teď si tady hraní, počkám, až přijde. No a dám jí ten přívěšek, samozřejmě. A tím si získám zase zpátky její přátelství. Protože takhle mezi kamarádama to chodí. Já nevím, já to neznám, já kamarády nemám. Nebo že by to byla její holka. Ona má prsten, takže byla vdaná. Může to být její manželka. Rumble of Elevator. No a co? Asi to bude fakt manželka, já nevím. Co si myslíte vy? Já upřímně, já jsem v tom tak zmatený, že fakt nevím. Takže doufám, že mi poradíte a řeknete mi, kdo by to tam mohl být. Typu manželku nebo ségru. Ortega, Maria Ortega. A ona tam má to Jay. Ona ale Jay už dávno není. Jo, teď já mám ty paklíče, že jo. Ona mi je dala jako nějaký dárek, že jo. Co ještě můžu udělat? No nikdo nejde, rychle. Musíme se tam vloupat. To je ono. Vn. No jo, paklíče už tam řáděj. Tak a je odemčená. No jasně, tady je prostě to chodí, ten vejtah, že jo, když člověk už nemůže do těch schodů. To přesně, neznám, ale vím, o co přesně go. Tak, a co tady? Super, někam jsem se dostal, vůbec nevím kam. Jo, jsem, a ona to má na zámek. Budu potřebovat, jo jasně, přesně o tom mluvím. Ty vole, to je po dlouhý době, je to postava, na který mě nic nesere, fakt že jo, je to úplně bomba. To už jsem hodně dlouho neměl. Ty vole, ona tady má nahrávací studio lidi, co se skrývá tady zatím? Ale ne, to snad nemyslíš vážně. Co to je za týpka? Má kníra, je podezřelej, to vím, ale... Kdo by to tak mohl být? Nějaký federální spisy o vyšetřování? Ona tam řeší tu vraždu, nebo to zmizení, já nevím. Ale týká se to jí, takže ty její přítelkyně, ségry, nevím. Ale doufám. To nebude nějaký průser. A to by nemusel být. Tak jo, sedím, čekám u šéfa. Můžu za ním? Co Helen, co myslíte, můžu?
Ona mě vyfakovala, viděli jste to. Sice to vypadalo, že se narovnává brýle, ale byl to fakáček. Fakt, že tam byl. Proč si prohlížíš ten prst? My nejsme vdaný. Ajajajaj, to snad nikdy nevrátím. Hoši, hoši, hoši. A holky. Zase jim v taxíku jedu, bůh ví kam. Tohle, to je fakt pátek prostě, no. To je... Člověk neví, co s tím volným časem v pátek má dělat. Jít na party, no, a očividně naší Marie, nebo jak se jmenuje, se nechce. Ne, naše se nemenuje Maria, to je ta druhá. Nebo Marta. Nevím, ta naše se jmenuje Jana nebo Romana. Fakt nevím. Ty vole, tam to nedávej, když víš, že to z té aktovky furt něco vypadává. Teď tam bude bůvol, tam vyskočí, že jo? Ne. Kroky na žebříku. Já se asi pokusím dostat na tu hvězdárnu, že jo? Že je to tak? Určitě jo, určitě jo. A mám tě. Co ty tady děláš? Proč tady koukáš na město? Řekni. Mluv se mnou. Já zapomněl, tady v té hře se vlastně nemluví. Zastav. Mám pro tebe něco, co jsi ztratila. A tohle je bonus. Já vím, nechceš ho, ale vyslechni se mu nabídku, koukej. Víš, jak ty papíry krásně lítaj. Mohla se s tím hodit sama. Vydrž, čekej. Mám pro tebe ještě něco. Ty máš pro mě červenou obálku. Ne. I to jsem předtím nedával do červený obálky, ne? Předtím jsem to nedával do červený obálky. Nebo jo? Tak jo, Maria, ta už je dávno v tahu. Ty vole, hej. Finální den. Lidi. Kdyby byl fakt hajzl, tak to nechám na příště. A neudělám to, dohrajem to, pojďte. Pojďte si zabejčit a jdem to dohrát. Tohle bude sice dlouhý video, ale já si myslím, že za to to fakt stojí. Co děláš u mě v pokoji? Proč jsi u mě v ložnici, vole? A proč máš můj odznak? Kámo, trošku... Zasen. Nejsem doma. Nejsem. Tyhle, také mě zbuďte ještě porádu, když zívám. No tak to teda ne. Guys. Kdo mi to tady bouchá na dveře a chce můj perníček? Můj černý perníček. No tak, kdo to je? Olala, Taft. Jail. Já jsem v base? Ty ksindle, tady se hraje nějaká nebezpečná velká hra, co? Kam jste dali Lukáše, řekni. Kam jste ho ukryli? V tom má prsty určitě ten zrzek. To teda ne tohle. Musíme se odsaď dostat. A dostaneme se odsaď tak, že si sedneme na postel a budeme přemýšlet nad svýma činama. Ne, samozřejmě, že ne. Potřebujeme nějaký plán útěku. Ne, proč jste spát, proč? Tím se nic nevyřeší, musíme být jako Stallone v tom filmu Útěk, nebo jak se jmenuje, plán útěku. Musíme prostě přijít na to, jak se odsaď dostat, ty vole, to jsou jednoduchý mříže, to proběhne nějak, nebo já nevím. Hlavu neprostrčíme a ruku, samozřejmě ano, takže... Není pochyb, že bychom se nemohli dostat ven a já se tady snažím fakt zabít ten čas, který trávíme v base. A je to opravdu těžký, protože když máte jeden určitý záběr a v ruce nějakou součástku, která vůbec prakticky nevím od čeho je, tak je to dosti těžký tady mluvit. Ale tamhle nahoře je okýnko. Že jo? No, tak už jsem nám někdo mohl hodit pilník. Já zapomněl, my nemáme kamarády. Bang bang. Chci si zavolat, kámo. Znám svá práva. Chci volat. Chci přítele na telefonu.
Tak jo, pustíš mě? Aha, tak mu jdu říct asi nějaký důležitý info. Je, aby mě ho tam tady nedostali. Co ti prozradím? Tu zložku jsme zahodili. Nevím, jestli jsem to byl pozbírat ještě. Nevím. Fajn, takže výpověď očividně už nemáme. Ty vole, takovej Mustafa. Kámo, tak tohle ne. Takže já jsem zpátky v práci, super, paráda, no. Kámoška je zavřená furt v base, ale já si žiju na vysoké nohe. Zase četníci, ne? Ne, tohle se neděje, tohle se doopravdy neděje, lidi. Já si myslím, že je to nějaký fake. To bude určitě prostě, jaký by to mohlo být, kdybych odevzdal tu složku. Já to úplně vím. Tak co můžu udělat? Dáme si pivo. Tři typce, jedna typka. U ní hraje se poker, ne to. To je hodně špatný video. Tak jo. Vejtak se zase rozjel. No a můj klasický den v práci. Sednu si tam dozadu vedle Mustafy. Dostanu další složku. Na koho tentokrát? Na toho Mustafu, no jasně. To je jasný terorista. Nebudu se na sebe moc podívat do zrcadla. Jo, chápu to, ten dostane výpověď, protože jsem tě prásknu. Čau. Povýším. Super, tak už vidím můj další cíl. S tebou budu taky kamarád, taky tě půjdu napráskat. Povýším. Je to jasný, to je prostě nekonečný koloběh, zblázním se, budu potřebovat nějaký léky na uklidnění. Co to děláš, kámo? Tak jo, tak ty jsi šťastný, ty jdeš. A takhle furt stále dokola. Ty vole, to je neuvěřitelná práce. Ty vole, tam nikdo nezůstane v té FBI, já všechny prostě vyházím. Jo. Supervisor. OK. Ty vole, já rostu v tom žebříčku jak svině. Ne, holka, tohle nemůžeme udělat. Tohle je hodně špatný. Tuhle budoucnost jsem se nevybral. My dokončíme ten případ. Říkám ti to teď a tady. My ho doděláme. A na tohohle šulína se vysoká můžu vykašlat. Aha, takže bych se dostal na jeho místo až. To je dobrý, to je hodně slušná práce. Aplaus, předával bych. Planžetky. Tady máš odznáček. No a zítra ráno se u mě hlaš, protože dostaneš složku a budeš práskat. Jo, tohle plešouna už od začátku nenávidím. Zjistí mi o něm něco. A jo, můžu vyrazit, nebo zatknout, zabít. Já nevím, co my tady v FBI s nima děláme. A určitě to nebude nic příjemného. Fajn. No, tak šikovná, no, to je hodná holka. No, já jsem vajgla. To je ono. Tak. Tak už se zmej, ať tady můžu dělat nepřístojnosti. Co je tohle? Nějaký můj starý neuzavřený případ. Lukáši, na tebe jsme úplně zapomněli. Ne, samozřejmě, že ne, já jsem to říkal. Halperin. Jo, a tady byla ona. To nemůže být neuzavřený případ. Já vám říkám, že tohle
je nějaká fiktivní budoucnost. Samozřejmě jsme v té base. Říkám vám, takhle se to stát rozhodně nemůže. Teď vymyslím plán útěku, který zaslouží Nobelovku. A uděláme to úplně následovně. Rozbiju zrcadlo. Ty vole, teď to dám pod vodu a bude z toho. Co z toho bude? Nekecej, že spáchám sebevraždu. Proč jsem si to dal pod jazyk? Proč jsem si to dal pod jazyk? Hej, jestli to byl nějaký jed, tak se zblázním teď a tady. To vám říkám nahned. Tohle je takový těžký mindfuck, to co já tady dělám. Až to hezký není. Tohle není vůbec dobrý. Proč já jsem si vzal nějakou drogu, aby mi to tam utíkalo v té base rychlejc? Je to dosti možný. No tak tamhle v jeskyně se svítí. Fajn, super. No ty mraky plynou úplně normálně. Ach jo, tak jo no, to je takový normální pátek, no já jsem říkal, že bude mejdan. Ty vole, no tak, jo on už vlastně není pátek, ona už je sobota a je zakončení jakoby toho příběhu. To jsem zvědavý, na co přijdem. Sfetovaný vole, jak zákon káže. To bude dobrý, to bude fajn, no. A, konečně se dostanu tamhle. A tam jsem se dostal, chtěl. No? Tak co tam je? No to je ještě dálka, dejte tam střih lidi. Nebo ne, nedávejte. To fakt upřímně zajímá, co tam je. To si to tady scházím jak prd. Na to šup jsem dole. V některých hrách byste to slyzeli 2 hodinky a tady prostě tato se běhne jedna radost. Tak. To je ještě dálka, ty vole. Kam mě ty drogy vedou? Tohle už je strašný. Já nevím, kam jdu. Doufám, že je na konci Lukáš. Lukáši, buď tam, vysvětli mi, proč jsi utek, nebo kdo tě zajal. Nevím, něco z toho, chci prostě osvětlit ten případ, už konečně. Všichni tady na to čekáme, jsme napjatý jak struna. Ty vole, nějaký obličej, no, tak to je jasný. Já už jsem se pomát, no, to je normál. Samozřejmě tady naše putování je končí, jdeme dál. Což je strašně fajn. Ej ty prkná, ty mi nahrávají jak prase, to je nějaký indián. Nebo to jsem já, to budu asi já. OK, tady je konec, no. Wow, tady je nějaká škvíra. Lukáši, kde jsi tady vzal moje dveře z ložnice? A za těma dle dveřma se skrývá pravda. Ať tomu tak je, prosím. Mohlo by to tak být. Tma. Super. To jsme všichni chtěli tohle vidět. Ale ne. Já jsem v nějakém kostele nebo kde. Listí, svíčky. Celkem fajn. No tak ty krávo. No tak tohle bude oběť za všechny prachy. Hej, oni jak mě sledujou. To je úplně nechutný. Jako tak tohle to fakt nemám rád, ty vole.
Oni jak mají ty kajidla, jak se tam s tím houpou. Tak co, obětujem ho? Já si myslím, že tahle oběť představuje Lukáše. Nedělej to, to je ta černoška, že jo? Nebo to jsem já? To budu já, hele. To určitě to budu já. Neukážou to. No hlavně, že si stavím lodičku. To je lidi, vy to natahujete, ty vole, to je... Na jednu stránku chci už vidět konec a na druhou stránku chci, aby to nikdy neskončilo. No, tak jsem si postavil lodičku, no super. Ty, já mám takový práce. Počkat, to dělá Hartley Taft. Hej, rozmlaď mu ji, rozbij mu ji, prosím. To je to nejcennější. Jo, jo, jo. A on to neví, on o tom neví, že jsem mu to zničil. No tak ten je nasranej. OK. Tak ten už lodičky dostavil na dobro, vám říkám. Je mu to obrečel, on to normálně obrečel. A je level. No hodíme tam penízky, no. Jo, já jsem se vyfotil, fajn. Paráda, kdo jsem teď? Tady ten nábarovej týpek, nebo já nevím, jak mu říkat. Mrtvej, že jo? Nebo on tam brečí. Proč všichni brečej? Lidi, já vám říkám, že všichni v tom jsou namočený. To je stoprocentně pravda, všichni v tom jedou. A jak je dobře známo, jeden za všichni, všichni za jednoho. No jo, irský kafe. No, došlo. To je tady ten chcípák. Co s tím chceš dělat? Proč mám jeho dítě? Tak jo, jsem na večeři. Jo, a jsem u svýho stolu. Tak jo, jsem ten generál zase. U FBI. Chutná ti to? Já to úplně milu, tuhle tu baštu. Hrášek to je moje. Tak jo, dám se ještě hrášek, prostě toho hrášku nemáš prostě nikdy dost, jako ti říkám na rovinu. A tady s ním pije kukle, jsem chtěl říct. Pikle s ním tady kuje. No jo, musíme mu pohladit hlavičku. Pašák, to je nejlepší kluk na světě, protože posíláš všechny do píče a všechny vyhazuješ. Tak jo. Kdo seš ty? Je to jasný, Lukáš to viděl. On viděl tu nevěru. Hej, co to tam stojí za tu ženskou? To ne. Já jsem říkal, že budu ten, co to tady obětuje. Sundám masku, nebudu tady hrát podle vašich pravidel. Ty vole. Takže on je fakt nachytal, při nevěře. No a ten zrzek ho zabil prostě. To bude červený. I fucking knew it. Tak jo, ty vole, tohleto vyvrcholení celý týhle tý hry je
excelentní, vám říkám, tady bude ten nábor. Zas klasicky ten nábor, co tam byl. A ten mi odznáče, jak výborně. Přesně takhle jsem to zamýšlel už celou dobu. Ne, vzdávám se toho, prostě rozbitá maska, čest. Na tohle vůbec nehraju. To je můj papa. Koukej, koukej, co jsem dostala. Kožený pouzdro na to napsaný FBI. Jseš na mě pyšnej, že? Já vím, no. A on mi dá klíč? Ten klíč je od tvého srdce. Mám ho tamhle v té tašce. Ne, samozřejmě, že ne. Co je za těma dveřma? Lidi. Držte mě za ruku někde, prosím, protože tohle... Zasnem na dobro, ne? No ale ta skřínka je zajímavá. Tak co pak tam skrýváme? To je nějaká volební urna, ne? Nebo proč to má nahoře dírku? Na co to je? Jo, zlomenej, super. A dál? Nějaký papíry, super, tak já se spálím, no, co jako s tím jinýho. Máme tady takový pěkný kamna. Jsem ti to vzal skrze já okno, to ti blafne, jsem nevěřil, že to bude mít takový tah. Všechny svoje vzpomínky tam spálím. Nebo tátové vzpomínky, já nevím už, ty vole, to je záhadný, jak hrát v Karpatech, já fakt nevím, co se to tady vůbec děje. Proč něco takovýhleho dělám? Super, zabouchni to, nazdar. Popel za kupem na zahradě. Táta mrtvej, maska rozbitá. Ptáček tam mrtvej. No ty krávo. Já byl fakt na nějakém tripu. Říkám vám lidi, tohle byl nejlepší matroš, co můžete kdy kde sehnat. Tohle si zahrát, vole, a mám vystaráno s drogama do konce svého života. Protože to, co se tady zrovna právě teďka všechno odehrálo, je neuvěřitelný, fascinující a mindfuckový zároveň. Ne, to se nemohlo stát. Z těho nemohli uníst mimozemšťany. Lukáše. Lukáši, vrať se. Věř mi, že to není vesmírná loď. Co to za paní? Ona ho bodne. Dej mi péro. Dám ti radši ruku. No. A je to prostě, ty vole. Já ho unesli mimozemštění jako vážně. Tomu nevěřím, já chci taky odletět. Támhle je Lukáš, vole, já teď jsem tě tam zahlíd, hajzla. Kam jsi to utek? Ještě není možné, abych utek, ještě nemám plný pupek. Tak jo. Účet. Už jsem se z toho probral ze všeho. Někdo přijde? Ne. Nepřijde už nikdo, ani kouzelník. To je moje poslední vzpomínka, no. Zaplatíš to za mě, prosím. Já nemám ani korunu. Mám jenom tenhle zničený klíč. A nechám ho tady a odejdu. Že jo? Já to říkal lidi. Tak co, můžu se rozlížet, což je prima. Sem už nejezdit, tady to je prokletý na té benzínce, tady už jsme se tolikrát pohádali. Jedeme odsaď pryč.
My jdeme odsaď pryč, že jo? To je Lukáš. To byl Lukáš. To byl Lukáš. Byl to on. Dámy a pánové, to je konec. Upřímně, ten konec je fascinující a debilní zároveň. Nevím, co si o tom mám myslet, ale určitě mě strašně okouzlil ten konec, protože byl originální. A takový mají bejt ty konce. Hra byla výborná, takže pokud budete mít tu příležitost, určitě si to zkuste zahrát, anebo se aspoň kouknu na moje videa a uvidíte sami, že tahle hra je perfektní, muzika výborná, pražský filharmonie se to povedlo, jako prakticky všechno, co oni dělají. A já nevím, no, já prakticky tuhle hru jsem komentoval od začátku do konce, protože jelikož se tady nemluví, tak jako tady to musím trošku zastávat já, což vy víte všichni. A pro mě to bylo fakt jako těžký, šťáhnul jsem se až na své limity. Takže tyhle tý hře bych se chtěl celkem poděkovat, protože mě donutila se rozmluvit na nějakých 40 minut, nebo Bůh ví na kolik. Vím, že ten první díl měl nějaký 21 minut a pak to měl asi 26 minut. A teď už natáčím něco kolem 40 dalších minut. Takže řekněme, přes 80 minut čistého mluvení je celkem fajn. Nevím, jak se mi to dokázal podařit, ale nevím, tyhle, je to fakt hodně hustý. Koncertmaster Lucie Svehlová, yes. Smacky Music Studios Prague. Tak jo, tady budou samý Češi. Stania. Stania Vomáčková. To je hustý. Wow, doufám, že tady nebudu moc dlouhý titulky, protože tím by to akorát zabili. Jako podívalo se na tom celkem dost lidí. Na to, že je to takováhle malinkatá hra, ve který prakticky není jako moc toho obsahu tam není. Tak jako celkem čumím, kolik lidí se na tom dokáže i podílet a ta tvorba musí být neuvěřitelná. Jinak, jelikož jsme tohleto dohráli, mám tam připravenou samozřejmě další hru. A jen se, nebo mám jich tam samozřejmě víc v záloze a rozhodu se, kterou chci točit jako první. A už jsem jich pár našel. Teď se fakt rozhodu mezi takovou tou trojicí těch nejlepších her. A doufám, že vás to bude stejně bavit. Mě tyhle ty krátké hry baví neuvěřitelně, protože to jsou nezávislovky, většinou bývají originální a ta hratelnost bývá většinou úplně superová a tím, že je to krátký, tak se tam snaží narvat toho co nejvíc, takže se tam furt něco děje, což mi přijde jakoby strašně neuvěřitelný na jednu stránku, protože když se vezmete nějakou hru, která má 2 hodiny a vy tam potřebujete nacpat nějaký určitý příběh, tak většinou ten příběh je nadupaný od začátku až do konce. Ale když si vezmete nějakou hru hratelností, třeba jako je Skyrim, která má neuvěřitelně hodin, tam strávíte fakt strašně moc, tak tam to nebejvá většinou nadupaný od začátku až do konce. Jako Skyrim jsem uvedl zrovna špatný příklad, protože tam to převážně je, ale existují hry, u kterých už v půlce říkáte, no to už mě nebaví, začátek byl prýmovej, všechno začalo tak hezky, ale postupem času to nadšení opadá a to není správný. Tady máte nějakou určitou lineu, která se zvyšuje, snižuje a tak by to asi očividně mělo být. Global step? Já už se tady fakt chytám, úplně jsem tonoucí a každého stebla se chytám. A jelikož už tady je localization support, tak si myslím, že už to nebude dlouho trvat. Takže já se asi tímhletím se s vámi rozloučím. Samozřejmě všem vám děkuji, co jste podporovali tuto sérii a dokoukali jste ji až do konce. Vám patří největší díky, jinak bych to vůbec netočil, dělám to hlavně pro vás. Sám bych si tu hru zahrál, párkrát bych o tom někomu řekl a tím by to končilo, ale tímhle, že se s vámi o tom můžu podělit, je pro mě daleko víc, než to někde rozebírat u piva.
Takže jsem strašně moc rád, že už jste ze začátku dali obrovský hype týhletý série a že vás to neomrzelo a vydrželi jste až do konce. A doufám, že to také bude i nadále, že vy si vydupete nějaký určitý hry, budete mi psát, co byste chtěli vidět a tak dále. A já pak aspoň mám se o čeho odrazit a mám pro vás co točit. Vím, tohle už dlouho nebyla žádná série, která by byla strašně populární jako od doby Life is Strange a od doby Starshina. Je to neuvěřitelný. Myslím, že za březnu už to bude nějakých 5-6 let, co natáčím. A nepřijde mi, že bych se dostal nějak daleko. Vidím tam nějaký určitý pokrok, to co já dělám. Trošku jsem se asi zlepšil, ale to je samochvála samozřejmě. Ale snažím se furt pro vás vymýšlet nový a nový věci. Teďka pracuji zrovna na nový upoutávce, nebo na upoutávce, na úvodu na tento kanál, protože už dlouho tam je ten starý animovaný, který už prakticky dávno neplatí, ale chci ho udělat nově, v novém kabátě, trošku promyšlenějíc, lepší grafikaci a přemýšlel jsem, že by to mohlo být i hraný, takže doufám, že si to užijete. Já se pokusím co nejvíc vyhrát se střihem a tak dále, ale je to, jak říkám, je to běh na dlouhou trať a v mém podání to bude sakra dlouhý běh. A určitě, až to bude hotový, tak se strašně těším na to, až to vydám, jako samozřejmě všechno. Já si natáčím věci dopředu, teďka poslední dobou celkem často, jelikož jsem furt v práci, tak chci mít všechno připravené dopředu, abych jenom přišel domů a mohl to všechno rovnou vyhazovat. A mám prostě touhu vyhodit třeba 4 videa za den, jo, to by zase nebyl takový problém. Jenom aby to nikdo samozřejmě nesledoval. Takže se snažím jednou za dva dny prostě vydat to video. Thank you for playing. And I thank you for watching. Tak jo. Tohle to máme. Fakt úžasná hra. Jsem strašně moc spokojený, že jsme se dostali až do tohohle místa. A nevím, co se o té hře myslet. Asi jí dávám nějakých 75%, protože to bylo šílený, to byla šílená jízda a strašně se mi to líbilo. Tak jo, doufám, že jste si tohle video užili a tuhle tu sérii. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. To je z mé strany vše a zase někdy. Čeeeee!